nemluvím takhle vyloženě o špatných zprávách, ale o tom, že se jim vyloženě lže. Podívejme se, říkalo se jim, že očkování se udělá se jim tečka za koronavirem, a vláda si i tento slogan vybrala, že je to tečka, ale vidíme, že je tady třetí dávka, mluví se i o čtvrté dávce a Což na druhou stranu je ale třeba u vakcíny na chřipku normální. Není to asi nic, co by nebylo běžné. Ale u vakcíny na chřipku se nic takového samozřejmě lidem netvrdí a také se nacházíme úplně v jiné situaci. Ale lidem se tady slibovalo, že když se naočkují, že opravdu je to pro ně definitivní. Já dnes slyším řadu lidí, kteří si nechali aplikovat ty dvě dávky a říkají, že už prostě na žádnou třetí z tohoto důvodu nepůjdou. Ta důvěra je podlomena prostě, protože i opatření jsou nelogická a ty lidé nejsou hloupí a vidí to a prostě už nemají představitelé vlády žádnou důvěru. Prostě nevěřím, že to s nimi skutečně myslí dobře a vidí zatím prostě jiné zájmy.